Chtěli jste řídit někdy svoje vlastní obchodní centrum? Tak to vám gratuluju. Já ne. Ale to nejsem jiný na tom, že dneska si lidi společně zahráme hru, kde si tohoto vyzkouším. Čus, jsem Špilíka a dneska tady máme další videjko. Dneska si lidi společně zahráme hru, která se jmenuje Shopping Mall. Prostě jak nákupní, prostě řetězec nebo nákupní obchodák, no obchodák, prostě jednoduše. No a v této hře já si budu moci udělat svůj vlastní obchodák, který budu moct úplně totálně celý si řešit. Vlastně potom si tady budeme najímat i nějaký lidi, aby to tady za mě všechno dělali a bude to jednoduchý, protože já budu muset sbírat peníze a pohoda. No, hele, snad fakt zvědavej, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like a nemusím to vrhnout. Pojďme začít tím, že tady máme teda pomalu, ale jistě takovou malinkatou restauraci, tím krásně musíme začít. Samozřejmě potom budeme tady otvírat nějaký další jiný obchody, ale prostě to samozřejmě vydělává nejvíc. Začneme teda tím, že bychom tady teda rozdávali nějaký teda jídlo, vezmeme si i rovnou nějaký ty donuty a všechno možný, no a můžeme to takhle pomalu, ale jistě rozdávat. Zároveň si už teda můžu koupit i novou, tady další věc, další jako stoleček, což je docela fajn, už mi tady přicházejí i nějaký další zákazníci, což je taky fajn. No a já si jdu sebe další donut, protože už nemám se donut, takže šup, ještě další stůl tady můžeme rovnou koupit, už máme to peníze. A odemkli se mi tady dole další stoly, takže to je docela na jednu stranu docela dobrý, za 50 teda jo, to je docela jako drahý, co si budem, ale jako pohoda, já myslím, že během pár zákazníků budu mít úplně totální jako pohodičku a nebudu mít žádný problém s tím, takže jako uvidíme. Pojďme se ale do toho vrhnout, teďko tady koukám, že za někoho jsem už dokonce dostal má 30, což je docela zajímavé. Teď jsem dostal dokonce 150, trošku jako fakt nechápu, co jako šílený, ale jsem spokojený. Tak pojďme koupit tady další věci. Teď koukám, ještě můžu další za ten stůl koupit. Já dokoupit tady tu nahoře je tu věc, co mi to tady doporučuje. Nevím, co to sakra má být. A nějaký tady týpek, který mi to tady bude zaštiťovat. Takže super, máme tady teda nějakýho číšníka a už se vlastně ve finále o tuhletu firmu, nebo o tenhle obchod nemusím vůbec jako starat, protože už to vlastně za mě tady dělá někdo jiný a je to úplně pohoda. Já jsem to tady teda dodělal tady takhle dole, aby to bylo celý kompletně hotový a nemusím se fakt o nic starat. Takže paráda, peníze mi neustále budou teda přibývat, což je taky dobrá věc, takže o to se taky nemusím starat. Takže dobrý. Máme hotovo. Pojďme ale pokračovat tím pádem dál. Já teda jdu koupit tady tuhle tu věc. Potřebuji teda ještě 40 dolarů, takže chviličku ještě počkáme. Možná tomu týpkovi teda půjdu asi pomoct, protože abych ty peníze teda jako dostával rychlejc. Půjdem to teda jako udělat, že jeden, druhý, třetí a ještě tady čtvrtý donut a je to vyřešený. Takže tím pádem mám už teda dostatek peněz. Ještě koukám, mám bagel. Děkuji. To už je za reklamu. Otevřeme tady tohleto. Tento jsem fakt zvědavý, co to sakra bude. Jo, počkej, to mi automaticky bude vydělávat peníze a já vždycky k tomu jako jenom přijdu a pak to seberu. Jako asi nejspíš tak to jako vypadá, že vždycky pak jenom sebereme ty peníze a jo, to je všechno, jo, je to taky trošku jako divný, prostě jak kdybychom jenom jako šetřili, ale jako pohoda, že jo. Hele, za stovku můžu koupit tady tohleto, dost se mi tadyčko upgradeovalo, vypadá to velmi pěkně, další stolečky, ale dobrý. Hele, za pádě můžu koupit další věc, co to bude? Upgrady, jo, počkej, player capacity, ok. Zvýšíme kapacitu, nevím k čemu to bude, ale dobře. Možná se jako čím víc lidí, těžko říct, jako že tady může být víc lidí, je to možný, no nevím. Nicméně, tady máme teda ale další věci, co koukám teda, že můžeme teda upgradeovat toho týpka. Já bych teda asi za 500 si potom koupil teda dalšího číšníka, protože bychom tady měli teda dva, aby to teda stíhali a čím víc těch lidí tady bude samozřejmě chodit, tak tím víc budeme dostávat peněz, že jo. Takže asi ten číšník by se celkem hodil, ale nějak to teda jako ještě zatím teda jako neřeším. Ale když tak bychom si ho teda asi spíš teda potom koupili, jo, aby jsme teda prostě měli dalšího týpka, aby jsme prostě vydělávali peněz víc, ale tak je možné, že čím víc tady budu mít věcí tady nahoře, tak zase jako i tady budu vydělávat víc peněz, jo, takže je to takový prostě jako dvojsečný, když to tak vezmu, jo. Pojďme teda koupit teda to obchodák, jo. My jsme si teďko koupili teda nákupák, což je docela zajímavý. Takže pojďme teda nabrat takhle brokolici, tu musíme teda samozřejmě dát tamhle do tohohle regálu, protože týpek si ji chce teda koupit, takže pohoda. Takže si teda vezmeme vždycky asi spíš jednu brokolici a to je všechno. Já nějaký trošku divný, že prostě chtějí jenom brokolici a čau, prostě jako celkem zírám. Teďko za stovku můžeme koupit další věc. Takže pojďme to tady takhle teda skoupit. To je teda jako další regál, že můžu mít víc
té brokolice, jo. Bych teda nečekal, že může být jenom víc brokolice, ale tak řešit to nebudu. Vezmeme víc té brokolice, koukám té brokolice, můžu vzít kolik chci, což je fakt hustý. To bych teda nečekal, že tolik brokolice můžu vzít do jedné ruky. To je fakt jako mega. No a já teďko investuju teda ještě do dalšího regálu a mám tady teda další regál. Ještě koukám, že za pád, jo, asi můžu koupit další nějakou pokladnu, jo. Takže já si teďko zase naberu další jako tyhle ty brokolice, naházíme je tam a pak koupíme ten na tu další pokladnu, ať to teda odsejpá. Já doufám, že to bude daleko jednodušší. Takže hoď to tam, hoď to i sem, dobrý, asi stačí. Za 50 tohoto kup, jo, hele. Worker, jo počkej, ne, ten mi to bude doplňovat, ne? Jo, jo, ten mi to doplňuje furt neustále do toho, tak to je skvělý, tak to je paráda. Nemusím se ani o to starat zase, kámo, nádhera. Ok, koupíme tady tohleto, to bude podle mě další regál na nějaký další věci, ne? Jo, to je teda na chleba. Tak jo, tak já teda vezmu rovnou chleba a ten chleba tam teda rovnou takhle doplním, ať je to kompletně plný. Ježiš, pan, mě už se vedem kvůli další zase věci, jsem tu tam ten chleba ještě ani nedal, to je velmi zajímavé. Šup, hoď tam ten chleba. Hoď to tam kompletně, dobrý, ten týpek se to tam chtěl donést, chudák. No, nevadí. Hele, máme to takhle pořešený. A já bych to viděl asi teďko na to, že bych teda asi jako teďko nic nedělal, že bych asi si našetřil peníze a že bych potom asi šel koupit nějakého dalšího workera, abychom právě dostávali více peněz, jo. Protože čušte na to, teď už dostávám jako 200, už to fakt jako jede docela rychle. Ale chtělo by to furt ještě jako vylepšit, asi bych to teda vylepšil právě jako by v té restauraci, že bych tady teda měl víc těch waiterů, jo. To si myslím, že by bylo ideální, protože čušte na to, už mám 420, jako ty peníze tady jedou fakt rychle. A věřím tomu, za chviličku, ty peníze tady jako, o to vůbec nebude problém, jako, že nebudu mít o to douzy, to bude super. Takže super, dalšího teda tady krásně číšníka koupíme, takže máme dva číšníky, takže jo, myslím si, že o restauraci se už asi starat moc nemusím, vlastně skoro vůbec, což je fakt jako super. A v tom případě můžu ještě koupit nějaký upgrade přímo s waiter speed, to bychom možná mohli dát, ale spíš bych to viděl na tu kapacitu, protože ta kapacita je dle mýho daleko lepší, než kdyby jsme kupovali právě ten speed. Nebo že bych koupil sale price, že by to prostě bylo daleko dražší. Ne, spíš kapacitu. Šup. Ať můžete brát oba dvě věci najednou. Jo, čučte na to, vodičko, budou brát dvě, nebudou brát dvě věci? Jo, berou dvě věci najednou, takže zase to pojede daleko rychlejc, když to je tak super. Koupím rovnou i ten sale price, protože fakt jako dost nám to výrazně zvýší podíl, protože čučte na to, 13, jo. O 3 dolary prostě dostáváme teďko najednou víc, to je prostě super. No já seberu tady tu stovku, no a pojďme se mrknout, jak to zvládají tady. Mně přijde, že tady to moc teda jako nezvládají, vyjde sami, že tady jako teda ten chleba ten tam vůbec teda nedávají. Takže já budu muset asi nejspíš teda ty workery tady taky teda upgradeovat. Worker kapacity teda asi nejspíš, anebo hire worker, že bych tady teda dal dalšího workera. Hele, uvidíme, možná nejdřív já jim pomůžu, jo, já tady naberu teda ty chleby, jo, a dáme je tam. A bude to v pohodě. Věřím tomu, že prostě jak tam házím ty chleby, tak teďko najednou všichni budou spokojení. Už tam zase další tři by to chtělo. Takže v pohodě, já je naberu. Raz, dva, tři. Ideál, teď nějakou i brokolici naberem. A je to zase kompletně plný, takže paráda. Už mám 500 tady, takže taky úplně nádhera, ty grás úplně zírám. Chtělo by to tady teda trošičku asi nejspíš upgradenout, ale ještě se pojďme mrknout teda vedle. Jo, já jsem zvědavý, kolik tady jako potřebuju právě peněz. 500 na to, abych otevřel restauraci, tak otevřem restauraci. Bude sranda aspoň, to je nějaká teda, koukám, jiná restaurace. Je to jakože takový fast food, takový, jak to říct, no, mekáč, no, na féra. Za pádě si koupíme teda asi nejspíš nějakého číšníka, zadáčo, děkuju, aby se tady aspoň o to staral. A musíme teda koupit nějaký ten stolek, takže z první stůl koupíme druhý stůl a rovnou koupíme i ten třetí, jo, to máme vyřešený. Takže se o tohoto vůbec teďko starat už nemusím, za to jsem velmi spokojen, vezmu si peníze, no a já bych to tady měl teda asi nejspíš ještě asi i upgradenout, aby tady teda mohlo být více lidí než jako těch 10. To by se celkem hodilo, kdyby tady mohlo být víc lidí, přece jenom. Super, mám teda kapacitu teda zvýšenou na 15 lidí. Je to docela ještě málo, ale furt je to lepší než těch 10. Kouku jsem tady teďko vydělával a vlastně koupil jsem si dalšího týpka, tady dalšího workera tady do tohohle, do té sámošky, aby to tady hezky odsejpalo, nemusel jsem se vůbec o to starat. Když teda moc jsem teda nepochopil doposavat, že teda ty chleby tam furt neustále teda nedávají, ty třeba teďko prostě
tam odnese jenom jeden chleb a já to nechápu, furt neustále jenom tu podělanou brokolici tam dávají, jak retardí. Ale dobře, nebudu to řešit, dáme tady teda další možnost, kde může být ten chleba, jo, paráda. Rovnou za 150. hodím teda i další možnost, kde může být chleba, doufám, že to tam teda donesou konečně, protože fakt se jenom starají jenom o podělanou brokolici, mají to dokonce upgrade nutý na to, že tady můžou být teda dvě věci, tak doufám, že už to konečně teda začnou nějak teda jako dělat. Ale uvidíme, hele, za 200 tady můžu otevřít ale něco novýho, no konkrétně, že tady můžu dávat mlíko, tak doufám, že o to taky budou starat, takže hodíme to tady takhle komplet, jo, a to tady vyřešený. A zároveň za 300 můžu tady mít ještě úplně něco jiného, a to je maso. OK, tak to doufám, že se o to taky budou starat, protože jestli ne, tak teda budou fakt jako retardí. No, co si budem, hele, necháme to tady, oni se o to tady krásně můžou starat, doufám, že prostě budou vydělávat peníze, jak to jen jde, protože jestli ne, tak se uvidí jako, co si budem. Tady teda koukám, že teda není nic moc extra novýho, takže jakoby v podstatě tady já můžu maximálně upgradeovat tady samozřejmě další možnosti, jako tady, že můžu mít další jako pokojičky, když to tak blbě řeknu, další stoly a židle tady můžeme dát. A viděl bych to asi na to, co je tady ta stovka jenom. Nevím, co to je. A další savings. Jasně, paráda. Hlavně je dobrý, že ty savingy takhle tady všude dávat, protože aspoň mám to generuje a jsou automaticky svoje vlastní peníze, což je fakt super. Jenom chci říct, že bychom teda měli dát teda asi potom waiter kapacity anebo dalšího waitera tady koupit, protože by to bylo celkem fajn. Ale zatím to teda nějak jako hrotit nebudu. Co můžu upgradeovat když tak tady? Sale price, yes, na max, tak to je super, takže tím pádem budu dostávat tady $15 za jednu objednávku, to je velmi dobré. Nicméně možná bych tady mohl dát teda další stoly, prostě proč ne, přece jenom ty stoly jsou fakt jako levný za stováka. I když teďko ty peníze moc teďko jako na to nemám, tak jako aspoň bych to měl tady kompletně skoupený, jo, takže to beru celkem jako pozitivně, že bych to možná asi nejspíš kompletně tady teda jako udělal a mám jako vyřešenou jednu celá kompletní jako restauraci celou, jo. Až na to, že tady teda musím samozřejmě koupit dalšího toho číšníka a všechno možný, abych se dostával více peněz. A to by bylo prostě jako asi pak jako všechno, co tady už jako můžu koupit, no. Tak super, mám to kompletně skoupený, už tady nemusím teda kupovat vůbec nic z této oblasti, takže super. Krom těch upgradeů, jak jsem teda o nich teda mluvil, to zatím ale řešit asi nebudu. A vidím to teda na to, že bychom hlavně měli upgradeovat to, aby tady teda bylo více lidí, jo. Za 1000 tu kapacitu prostě musíme zvýšit. A nebo charakter speed bychom mohli zvýšit taky za 250, takže všichni jsou teďko daleko rychlejší, což je na jednu stranu docela dobrý, protože se aspoň nebudou všude možně jako nějak jako zdržovat, když budou třeba nahoře v tom obchodě, anebo někde jinde, jo. To by bylo by fajn. Až i ten pickup speed bychom mohli zvýšit na 10 nebo o 10% zvýšit. Takže šup, je to upgrade nutý a za mě ideál. Takže dobrý. Máme teda vlastně dvě oblasti úplně kompletně vylevlovaný, což je super. A my se můžeme asi pomalu, ale jistě dostat teda i k nějakým jiným věcem, jako třeba já nevím, se beru ten saving a možná bychom mohli jít právě doprava a tam vlastně postavit, nevím, co to jsou záchodky? Schválně jdem se na to mrknout, jo? Ne, jsou to hračky, já jsem myslel, že to jsou záchodky, no. Trošku retard, ale nevadí. Hele, máme takovou perí, super, a budem klisenám rovnou další věci. Tady mám teda v oblečení a dole bylo nějaký tako. Dobře, to by se celkem taky možná hodilo, to tako. Nevím, jak je to možný, ale mám teda, koukám jako 20 lidí tady, jo. Oh, počkej, všichni jsou zlatý. Oh, hustý, co se stalo? Nevím. Jaký divný. Hele, za 1000 si ale dáme větší kapacitu, takže paráda. Doufám, že ta kapacita bude pořádná. No, tak či tak, já teda koukám, že už mám zase znova 1000. Rush income, ok, dobře. To byl asi nějaký rush, nebo já nevím. Asi, že přišli nějaký jako bohatější lidi, nebo já nevím, jak to mám chápat. No, mám teda teďko 1400, takže pojďme tady nějak něco zase zupgradeovat, že bychom teda mohli postavit teda tady tohleto, jo. Dáme si tady samozřejmě nějakýho týpka, takže zadáčo, děkuju, worker. A koupíme nějaký teda hračky, jo, prvotní. A tady můžeme mít prostě nějaký medvídky, koukám, tak týpek už to začal hezky tam teďko do toho dávat, takže paráda, nemusím se o to tím pádem vůbec starat. No a zároveň vzadu si vezmu ten income zase, aby se mi to hezky tady zase generovalo, takže paráda. Dobrý, nebudu se o to teďko tady starat, pojďme se mrknout tady dole, kolik můžu teda vydělat tady na tomhletom. Můžu to nějak upgradeovat, waiter speed maximálně, no, a dalšího waitera za 2000, možná. Ale ještě uvidím, ale teď to kupovat asi už dneska nebudu, to už vypadá jako hodně jako draze,
To fakt asi teď ne, no. Jinak upgrade můžu dát sám sobě, koukám, charakter speed, no to asi dávat teď nebudu, no. Hele, třetího waitera můžu koupit, takže paráda, waiter speed, a pak už jenom waiter kapacity za 800 upgradeneme a máme kompletně restauraci vyřešenou. Jinak, by the way, ne, že ne, až teď jste si všiml, že tohoto videjko celkem už docela dost dlouho natáčím. Vůbec mi to nepřijde, že bych to točil takhle rychle, nebo to, rychle, že bych to točil takhle dlouho, protože, kámo, já nevím, já jsem se do toho úplně zase zažral, to je šílený se mnou. No nic, tak já to teda tady upgradeu, mám to vyřešený, ještě teda koukám, že teda můžu ještě jednou to upgradeovat. Bohužel, myslel jsem si, že nebudu muset, ale tak nevadí. No a já to asi lidi vidím na to, že tady bychom to možná i dneska ukončili, protože, hej, ten tycoon je prostě fakt jako nadlouho a vypadá to velmi dobře. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě like, já se jenom v rychlosti ještě mrknu, kolik toho tady je. Je to tady extrémně moc, takže ty kráso, já potom můžu být obří obchodák, kávo. Tepe mega hustý. To je fakt mega hustý. Hele, nic, nebudu zdržovat. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě like, jestli chcete pokračování, napište mi to ještě tak do komentářů a všude možně, budu za to moc rád a uvidíme se někdy příště. Tak zatím, čus.